Tak, dobrý den, dneska si ukážeme, jak dítěti vysvětlit přechod přes desítky a máme tady krásnou, úžasnou pomůcku na znázorňování i těchto počtů. Tak, Aneško, můžeme začít? Mhm. Dobře. Tak, přečteme první příklad, který tu máme. 4 plus 7. Dobře, takže vem si proti 4 kostičky. Tak, děkuju. Teď si vem ještě 7 k tomu. Když děláme plus, tak dáváme kostičky k sobě, viď? Tak, krásně tam skládáš. Tak a teď si spočítáme, kolik jich tu máme, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže nám tady vznikla jedna desítka, viď? Mhm. Takže desítku poposuneme sem a jedna jednotka, viď? Takže zapíšeme, tady máme jednu desítku, viď? A jednu jednotku. Takže jaký nám řeklo číslo? 11. Super. Děkuju. Tak, velice dobrý je, když s těma dětma začínáme počítat tyhle ty přechody přes desítku, aby si to hodně znázorňovali, protože tam vidí, kdy ta desítka tam vzniká a co se s těma číslama děje.